Ahoj, já jsem Aki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme obě, kde si musíme zvolit, zda chceme být bohatý nebo chudí. My jsme se s Vendou domluvili, že Venda bude bohatý a já budu chudej. Ježišmarja, až to uvidíš. Okej, nečekala jsem, že bude mít i ten skin, ale nevadí. To je dobrý, jako, já si teda připravím, kdo bych byla spíš trosečník, než nějaký chudej, jo, ale jako extrémní trosečník někde fakt, někde prostě na pustém ostrově, kdy dobře, prostě Maki, už... počkej, musíš si to tady číst totiž, víš. Já. Červené neony zabijí oba dva. Jo, takže jo. V pohodě, jo, tady takže klasika. Já jsem víc zelená, než jsem chtěla, tak stála jsem. Dobře, já už potom čekám totiž na tebe, víš, takže tady to máme rozdělený. Ano. Zlatý a zelený jsou pro bohatý a hnědý a černý jsou pro chudý, takže máš to takhle rozdělené. Já si myslím, že to bylo dobrý a já teďka teda poběžím po odpadkách, v podstatě všechny jsme vynašeli odpadky a... Jo. Dobrý, jo. Okej, tohle je úplně to stejný. Jo, přesně. Že no, červený nemůžeme, okej, černý, zelený. No zelený jsou moje. A jo, moje jsou černý a hnědý, pravda. Jo. Ježiš, to si takhle budeme muset jako pamatovat až do konce. Ježišmarja, za chvíli to zapomenu, já celkem zapomínám věci. Já jdu tudy. Jo, a já jdu teda tudy, jo. Černá a hnědá, jasný, pardon. Tak. To je dobrý. Teď já jdu tady ještě, tudy. Je škoda, že nemáš nad sebou jakoby napsáno, kdo seš, jo, že to není vidět. Jo, jako jo, ale tak zase poznáš, no jako je pravda, že když to hraje s někým, aby se tam někoho nespletlo, že jo. Ale no, nevidí. Právě. Tak, hezky bankovky. Já mám papír. Dobrý, to je taky celkem drahý, jako jo. No, hnědý nevím. A černý je moje. Jo, jak, já jdu tady jako, potom. Jak to je papír, bude jednou strašně cenej. No, počkej, teď si máš jako najít správnou jako cestu, nebo? Já nevím. Jo, ale evidentně jo, takže tudy. Já jdu furt po černý. Jo, teďka musím jít po hnědý. Boha. Tak to celkem jako... by člověk asi ani jako nečekal, že se zlaka bude měnit. Pak Venda tady jde po goldu a já budu po nějakým, nevím, budu říct... Rezavej třeba, blok. Rezavej kopr třeba, já nevím, jo. Přesně. You dobrý, can be rich or... Jo, to je dobrý. Furt to stejný. Ano. Červená, já to ani nepřeskočím, že jo, tak dobrým. Nevadím. Mně už občas přijde, že má, já jsem se toho několikrát dotkl, ale jen kvůli tomu, že jsem bohatý, tak mě to jako vzalo. Okej, opět zase jdu po... Všimněte si, že vlastně moje strana je levá a Vendy je pravá. No. Tady si musíme najít jako správní dveře. Jo. Kurňa. Jak to zjišťuješ? No poprvé jsem to dala. Nevím, já jsem šla klikačku. Ty si jak srandu, ne? Jo, klikačku. Kurňa. Běž... Ježišmarja. Máš taky, že jdeš levá, pravá, levá? Ne, máš levá, levá, pravá, levá. Okej. No to je kravina. Dobrý, tady asi jdeme všichni proti, jasný, všichni jdeme potom stejným, dobrý. Asi to bude tím, že to je prostě duha. Teďka jdeme na, to celkem do stageů koukám, že jich je 90 a my máme teprve 17. Jako jo, ale těžko, celkem co to dost je? Velký. Venda jde po tušku s dolarem a já jdu po, vypadá to jak klacek. Nějaká vrbový prutík to je, ty vogo, nevím. Ano. Taková, ne, je to jak taková ta hůl, co má Gandalf. Ježi, ty seš blbá, ta vypadá úplně jinak. Dobře, tak jsem to chtěla k něčemu fakt mystickému jako přirovnat, že abych měla aspoň jednou štěstí. Ne, ty seš, ježišmarja, chudá, takže prostě můžu být rád, že máš vůbec nějaký klacek. Vůbec klacek. Klacek se v podstatě nachází kdekoliv, třeba po... Ty vogo, tak tady jsou celkem ty bloky jako daleko. Jako trochu teda jo. Jsou veliký. No tak jsou fakt veliký. Ale chápu, dobrý, zvládli jsme to. Teďka můžeme jít teda na všechny barvy, typuju. Koule. A... Jo. Věda bude mít krásný, nevím co to může být, Porsche, cokoliv, já nevím co je prostě drahýho, jo, a já tady mám prostě, řekla bych, takovou tu hodně, hodně starou Škodovku. Jako jo, občas tak jo, ty, ještě auto. Najdete na silnicích, jo, což vůbec nechápu, třeba tady sousedý má, jo, vedle, ale dobrý. Dobře.
Jak neměli fakt? Bychom se smát, a, neměli bychom se smát. Pardon, pardon, ale já se fakt divím, že prostě jako chápu třeba veterány, že si to jako lidi prostě vydržují, ale to auto už má jinou hodnotu úplně, to už je přesně drahý auto, ale takový plechovky, který jako nebudou mít takovouhle nikdy hodnotu, tak nevím proč to má, ale dobrý, teďka se na mě změnila dokonce i hudba. Jako docela jo, já ji mám teda hrozně nahlas teda jo, takže... No. Jako v celku já taky, tak uvidíme jak na tom budeme, teďka si musíme vybírat zase opět správnou cestu. Dávám přednost čer... Ježiš, proč jsem já... Kurňa! Hnědý. Šel si na mojí barvu, no? To se hnědá. No víš, kdo by se chtěl dotýkat z těch tvých hnědejch... No. Hnědejch bloků? Je pravda, ano. Že jako člověk na to zmatne, že když tam máte vlastně 4 pruhy a teďka musíte chodit jenom vlastně po dvou, že jo? Podle svý barvy, tak chápu, že tě to jako zmátne. Právě. Teďka, já nevím asi jako k čemu přijedu na tu hudbu, jo, ale taková hodně nabitá, je to takový divný, že se to ani k tomu nehodí, ale nevadí. Ježiš, ne, no. Moje oblíbený jako tyhle ty, nevím k čemu bych to přijedla, prostě destičky, které jsou na 4 špagátech a přesně jako Venda tady to úplně roztočil tuhle tu zelenou. Nechtěla bych jít k něm. Totálně, jo. Jdeme. Ježišmarja, tady to mezi Vendo. Ne. Šup. Ať umřeš. Jak na to, jako na tohleto můžou jenom bohatí. Jak jakože jenom bohatí? Ty bys si už měl přestat dýchat po 3 schodech. Ne. Ježiš, tady to je v celku úzký, ty jo. To je cool, ale takhle jak to je užívaný. Jako v celku wow. Originální, to jsem asi nikde neviděla. Tak to je úzký. Bohatá skluzavka. Jako bohatá skluzavka, máš jí celou ze zlata, ne, máš jí, yeah. No, skoro. Jak jsi si sednul jenom. Ale yeah. Mají tady v celku dobrý, dobře, Vendovi to nefungovalo, ale chtěla jsem říct, mají tady dobrý airbagy, skrz to, že vlastně jste se nikam jinam nedostali, než jenom do té hranice, kam jste měli. Airbagy, dobrý no. A chtěl jsi skočit na moje, co? Viděla jo, jsem chtěl, tě. Nech mě bejt. Ono to je trošku matoucí, zavádějící, že prostě není to vaše barva. No, musíš si prostě zvykat, no. Já tady mám papíry, ty máš odpadky. Já mám, jo, odpadky. Odpadky jsou velice důležité taky. A teď já mám balíky s penězma. Ty máš popelnici. Popelnice, třeba tyhle ty plechový se mi nikdy jako nelíbily. Mně taky ne, bo jsou hrozně těžký. No, to taky, ale není to jakože, nevím no. Takový to je to prostě jako na všechen bordel, když to tak řeknu, což u nás se většinou už odtřídí. Takže jako, Ne. Oh, tady skáčeme, už jsem se lekla, že budeme zase chodit z jedné strany na druhou. Dobře, tady může tady... být obojí. I ten nubák! Ten nubák s divnýma zubama bez hlavy. Ježiš. Teda vnitřku hlavy. OK. Vendo. No. Teďka ty to... Já to takhle obejdeš, to už bych čekala, že to budeme obskakovat a ono... Ne. On se takhle vyměňuje, to hustý. Jo. Zlatý záchod. Ty máš zase korodovaný. Ano. OK, tady můžeme být zase obojí. Jde vůbec záchod, aby zreznul, pokud teda je z keramiky, asi ne, co? No to nejde, no. Jako, maximálně z plesní věd. No, jako jedině takhle, že fakt jakože to bude totálně zanešený a tak, tam bych to asi chápala, ale asi vám nezrezne. Takový ty, co jsou železný, který už asi jako málo kdy fakt potkáte, ale někde třeba ve filmech to vidíte, třeba v nějaký věznici nebo takhle, že jo. No takhle, já jsem si říkal železný záchod, to jsem nikdy v životě asi neviděl. Venda to prubnu, ok, tak tady skáčeš jenom rovně, no tak to je fakt jako blbost. No je, no. Tohle velmi zajímavé, okej. Okay. Tohle bylo v celku zajímavý, Venda zase málem si změnil, vybral špatnou barvu. No a co? To byl ty. Ne, určitě ne. No on tam byl s tebou jako další bohatý cápek, takže nevím, který to byl. Jo takhle, tak nevím. Jeden z nás to byl. Musíš být více bohatý. Ano. Dobře, tak tohle to? Jako myslíte, že to doskáčeme až úplně jako do konce? Celku tohle originální, zase tak těžký to jako zatím není, sice jo, asi jsem párkrát umřela, ale není to nic extra jako těžkýho, myslím si, že jsme měli mnohem těžší už obíčka, takže jakože to tady prostě, dobře, tak dneska skočíme dolů, že se vlezeme nahoru. Je to taky hrozně jako jednoduchý oby, ale jako proč ne, viď?
Když má písek, jako, a ty máš hlínu. Já mám hlínu. Hlína je v celku jako lepší než písek, bych řekla, jo. No to je ono. Rozhodně, protože hlína se kamkoliv, že ho používá, trávníky, květineče, kdo máte rádi květky, tak asi písek používat nebudete. Ale pokud, tady to pokud chceš palmu, tak jo. Ty jsi umřela. Já jsem umřela, ale to vůbec nevím, protože si to dám ještě jednou, že jo. Protože jsem, no prostě jedli, jeli to, jo, jdeme dál. No prostě, tam to zvládnou jenom bohatý. Jsi bocas. Jinak jako přijde mi to, furt, no vidíš, jeli to, to vezme. Že mi to přijde jako dost, zároveň to jednoduchý, to už jsem říkal, ale takový jako, že furt jenom musíte skákat, že, jasný, obíčko je o tom, že musíte skákat přes překážky a takhle, ale... O, oh, tak tohle už je v celku těžký, Vendo. Jo, což si jistá. Těžký jako ne, ale... Yeah. Tak, těžký, ale nechtěla bych jako umřít, že? Tady si zase pojedeme po duze, že jo? Nevím, jestli mizí, asi ne, to mi nepřijde. Ne. Ale nevadí, dojdeme dál. A opět mám, my furt lezeme směrem nahoru. Já chápu, že to obíčko je furt nahoru. A tam zase půjdeme dolů. Co to tam bylo? Tam jsem myslela, že jsou schody. Jo, tam bych taky očekával, no, že budou. Schody to nebyly, tak tady musíme po žebříkách, že jo? Schody do nebe. A opět skluzavka, už tady máme třetí skluzavku, všimli jste si toho? Ale tam má laser dokonce. Dokonce laser, málem ty, hele, tady máme logo Robuxu. Ty máš hnědej Robux. Jo, a musí se nechat. To je. A, jo, a najdi si správnou cestu, tak či tak, no. Mhm. Dobrý, jo. Takže... je to fialová, zelená. Zelená a fialová. OK. A co jsem chtěla říct, musí se nechat, no to, nad tím jsem nikdy nepřemýšlela, ale logo Robuxu je strašně jako, musí se nechat jako, že hezký. Jo. No jako, nevím, jednoduchý výstižní, každý většinou už pozná, co to je, ale jako, že to je hezký, že to není nic přeplácenýho nebo tak. No jasně, to chápu, no. Maky, pospěš. Jo, ježiš, pojď, já jsem ti v patách, už jsem před tebou. Před tebou? Tady... Já ti mám co jdu za sebou. Aha, tak já, byli jsme vedle sebe. Aha. Divný. Nebo spíše sobě. Ježíš, teďka skáčeme směrem dolů, ale už to vypadá celkem nadějně, že za chvíli budeme na konci. Vážně, já jsem přesně skočil do té děury. Opět jdeme tady po logu, v cajku, tady to přeskočíme, tady jdeme nějakým malým tunelkem, to je velice roztomilý, tady si musíme dávat bacha, že jo? Ono, jak tam nemůžete mít kameru v celku vysoko, tak no, chápeme se. To nevadí, Venda na stále nedoběh, jinak všiml jsi, já ani nevím, jakou máš, jakože takovej ten ocásek za sebou, jakou máš barvu? Žlutej, samozřejmě, jako bohatej, žlutej, že jo? Žlutej, okej, okej. No to nevím, jestli bych chtěla být bohatej a mít ocásek. Ty jako máš ocásek, že jsi jako chudá nebo co? No jasný, mám hnědej, že jo? No tak to bych se teda nechlubil, že máš hnědej. Moje oblíbená v celku část, i když dobrý naštěstí, to je jenom, že musíte vždycky popojit a přeskočit v cajku. Jsem dobrý, tady. Teďka to máme v celku. Vždyť jsem byla na černý. Jo, aha, já se nesmím dotknout tý zdi. Jo. Tak jako, to jsem se nedotkla tý zdi. To prostě ta postava prostě zvedá ruce, taky nemá zvedat, že jo? Taky nemá zvedat. Nemá zvedat ruce. Víte, jak je nepraktický, když prostě se nesmíte dotknout zdi, který se ani nedotknete. A jako jo, ale. Postava vždycky pokaží, když vyskočíte, tak zvedne ruce. Proč je zvedá? Když skáčete, zvedáte taky ruce. Někdo to dělá. No, já jsem to hrál se shift lockem, je to jednodušší. No dobrý, tak to já si zapínat nebudu. Já to prostě nějak vyskáču, přeskáču. Už jsem jako byla skoro na konci, jo, a pak jsem trošku zajala zpátky na tu stranu a mám to skvělý. Ježišmarja, teďka jdu po něčem plestivým. Vypadá to jako tabulka čokolády, která je taková rozteklá. Fuj, to je taková ta levná čokoláda. No jasný, tu nikdo nemá rád. Nemá, no. Ježišmarja, furt propadám těma děurama úplně. Venda na to, že je bohatý, tak furt má rád děury. Ježišmarja, teďka mi přijde, že ty checkpointy, máš, že si tady musíme taky najít správnou cestu, že ty checkpointy trošku trvají, než se ti jako dají. Nevím, jestli to máš taky, ale mě to chvilku trvá občas. Ale nevím. Černá, vezmu černou, ne, je to hnědá. Teďka trošku speedrunuju, protože už nám chybí posledních 10 stageů, který věřím tomu, že budou jednoduchý. Dobře, teďka tady máme nějakou věž, sakra, proč? My jdeme jako znova se k tomu Nubákovi, ne? Já nevím, teďka si připadám jako, jo, možná jo, i když má zelené, no, nevím. Jdeme v tom Nubákovi.
Jo, jasný. Teďka si trošku připadám, jak kdyby byla v Tavrov Helium. Jo. A už se mi to nelíbí, protože tady velice málo prostoru. Jo, je to pěkný napěst. Vyskákat a můj prostě ten ta postavička prostě tam nechce skákat, že jo. No do prči, ty vlko, tak tady ještě dostanu rage. Tak, pomalu. Se dám. No, já ne, ještě mi to nějakou dobu potrvá. Dobrý. Ano, jo, taky, jo, můj bože, ano. Dej si pozor. Zase opět má hlavu a opět. Dej si pozor. Teďka jedeme na růžový. Okay. Dobrý. Ježiš, dobrý, fu. Růžová, tu jsme ještě myslím, že neměli. Teďka tady máme čtverce, dobře, tak tady skáčeme, tady to musíme vzít doleva více. A neříkej mi, že opět, teoreticky tady jsme mohli skákat dvouma způsobama. Jo, já jsem to taky chtěl říct, že obráceně, viď? No, teda pokud to šlo, jo, nevím. Šlo to. To je cool. Celku dobrý, mohli jste si tam prostě vybrat, jestli chcete jít tím, anebo tím. Ježíš Maria, teďka jako mám mít čím, červená, je to jedno zase opět asi na jakou. Jo. Dobrý, v klidu. Mě celkem už máte právě to, jak tam je vždycky ta žlutá nebo zelená, tak takový to, jestli vůbec já na to můžu vlastně šlápnout, když celý obíčko vlastně na to nemůžu šlápnout. A no, na šestí, jo. Tam ještě celkem dlouho a už mě bolí ruka, jak furt držím to tlačítko a jdu doleva. Ale dobrý, zvládli jsme to. No, díky bohu. Já už skáču dolů. A teďka mám skákat jako, jo aha, to mám po levý straně, pardon. Ježiš, já jsem teď jak kdyby viděl, tyjo, že si normálně sletěla dolů, jsem si myslel opět někam do řitě. Já jsem skočila totiž doprostřed a mě nenapadlo, že tam to už bude taky znova rozdělený, že jo, takže jsem prostě skákala doprostřed, no nevadí. Máme krásný pyramidky, že jo, teďka si zase vyměníme barvu, vlastně jdete furt takový to, jakože se proplejtáte s sebou. Jo. A to. A jdeme k baráčku. Na konci, jsme tu. A čekala jsem, že teďka tady bude mít Venda hrad a já tam budu mít takovou hajdu. A ono, ne, škoda. Jo, to škoda, no. To ale bylo by to tematický, jako jo. Bylo by to tematický a bylo by to v podstatě jakoby cesta domů, tak bych to nazvala. Já kdybych to tvořila, já jsem to netvořila, nevadí. Zvládli jsme to, chvíli to trvalo, ale zvládli jsme to. Vendo, nevím, co si to dává, vypadá to divně. To mají jenom bohatý. To mají jenom bohatý, super, baky zívám, nevadí. My se uvidíme u dalšího videjka, budete to mít v popisku videjka, mějte se krásně. Čus. Čus. A taky zívám už.